Během víkendu přijedou do Brna jedničky tuzemského plážového volejbalu. Jediný letošní dvojhvězdičkový český pohár žen bude hostit koupaliště Riviera. Na zápolení v Písku se těší i členky pořádajícího klubu Anna Pospíšilová s Michaelou Kulhánkovou. Tak pro nás je to jeden z vrcholů sezóny. Vlastně tohle je asi poslední velká akce před mistrovstvím republiky, takže se na ní určitě těšíme. Obě hráčky láká si zahrát na domácím turnaji s nejlepší českou dvojicí a nasazenými jedničkami Barborou Hermanovou s Markétou Slukovou. Vlastně jsme je ještě nepotkali, takže my doufáme, že už to konečně vyjde na tomhle a chceme se s nimi poměřit, jak jsme na tom s těma špičkama jakoby českýma. Je to velký lákadlo, protože tohle je asi jediná sezona, kdy vůbec se s nima takhle můžeme někde potkat a chtěli bychom si to zkusit. No, jako my nemáme určitě co ztratit a spíš je to takový jako zjistit, co vlastně hraje ta světová elita. Ať turnaj bude probíhat jakkoliv, tak bude určitě na co koukat. Přesvědčit se o tom můžete přímo u kurtů i vy. Vstup bude ze zadu od lávky přes řeku, to znamená směr koupaliště a dětská a dopravní hřiště. Při výběru místa, kde se turnaj odehraje, byla Riviera jasnou volbou. Tak za mě Riviera má obrovský potenciál rozvoje, takže si myslím, že do budoucna bude jednoznačně nejlepší areál. Tak tedy v sobotu i v neděli beach volejbalová elita v Brně na Riviéře. Myslím si, že to je v Brně po dlouhé době zase nějaký velký turnaj, bude to super úroveň, budou tam český jedničky a má být hezký počasí a je to u koupaliště, takže já si myslím, že jako ideálně strávený den. Honza Sadílek, televize Spolu.